Merem. Nyní nás vítám u tutoriálu, jak vyrobit, nevyrobit čínskou polévku za 6 korun z místní prodejny, když vám nefunguje rychlovárka. Tak, je. Začnete ohřívat vodu, dokud tam jsou krásné bublinky. Ale můžete zabrat detailní záběr, ne mě, vole, ale té vody. Tak. No, tak. Chutná ty nudle, jsou docela kvalitní jako dneska. No, a pak vlastně můžete začít sypávat takový notvorní obsah. Občas se to zaměňuje s palivem plutonia. Ono to má docela dobré štěpení, ale se tak dlouho se to neštěpí, že jo? Vítám tě taky v našem krásném pořadu o vaření. Ten je vychytávky ládí hrušky. Ano! A mám tam dvě pušky. Tak, musíme ještě detailně a velmi decentně rozdělat tento vyjebaný pytel, který na něj seru. Ládíku, zapni si digestoř. A, to je pro bohatý. A, nyní vlastně už stačí míchat tento skuraný pokrm. Já vlastně vidět, tak tady už se metamorfózují ty rakovinotvorné mrtky. A to je vlastně na všechno. Docela kvalitní potrava. Děkuji. Pozornost.